Otevíráme tajuplný příběh. Příběh Arnošta Mrkvičky. Arnošt Mrkvička pracuje jako projektant ve firmě Tunely SRO již řadu let. Svou prací je téměř posedlý. Dlouho do noci pravidelně postává u svého rýsovacího prkna a rýsuje jeden plán za druhým. Je to opravdu dobrý pracovník. Lidé v podniku ho mají rádi. Nedávno se dokonce stal pracovníkem měsíce. Arnošt Mrkvička. Arnošt má svou milovanou ženu Vlastu. Vlasta pracuje jako prodavačka v samoobsluze. Má velmi ráda pořádek a tak se moc hezky stará o jejich malý byt. Velmi často bere do ruky koště nebo hadr a vytírá, kde se jen co dá. Vlasta má Arnošta ráda, je to její milovaný manžel a udělala by pro něj první poslední. Vlasta je hodná žena a Arnošt ji má velmi rád. Vlasta Mrkvičková. Dalším členem rodiny Mrkvičkových je dcera Jaruš. Jaruš je celá běžná 17-letá dívka s občasnými pubertálními výlevy. Jeden mladík jí řekl, že vypadá jako tenistka Petra Kvitová. Jaruš je šťastná. Jaruš Mrkvičková. Jednoho dne se Jaruš vracela domů z procházky po buticích s módními doplňky. Jelikož je to chytrá dívka, napadlo jí, že se podívá, zda nepřišla nějaká pošta. Jaké bylo ovšem její překvapení, když na ní vypadl celý obsah schránky. Hned začala nervózně vyhazovat a třídit reklamní letáky, kterých byla plná schránka. Nedalo jí to a některé z nich nacpala sousedům. Mezi reklamou narazila na dva dopisy a výzvu na vyzvednutí balíku adresovanou na jejího otce Arnošta. Arnošt s Vlastou se zrovna chystali posvačit bábovku, když tu náhle uslyšeli, jak se Jaruš vrací domů. Jako vždy se těšili na její pubertální výlevy. Jaruš rodiče pozdravila a pak začala nepříjemným tónem naznačovat otci, že je asi úplný hlupák, že si zapomněl vyzvednout na poště balík. Arnošt byl zmatený. Žádný balík nečekal. Ukázal výzvu Vlastě a ta mu jasně naznačila, aby ho šel vyzvednout. Arnošt se tedy obouval a přitom neustále přemýšlel, kdo mu asi mohl poslat balík. Cestou na poštu ho obtěžoval jeden místní popuda, který neustále prodával nějaké plyšové hračky, vybíral peníze pro dobročinné spolky a živil se pochybnou prací. Arnošt ho razantně odmítl a pokračoval v cestě. Dorazil na poštu a zde si vystál dlouhou frontu, aby mohl dostat vytoužený balíček. Když vycházel z pošty, klepal s balíčkem a neustále se divil, co v něm asi může být. Cestou opět potkal místního pobudu, ale protože měl dobré srdce a nechtěl, aby ho dále obtěžoval, zakoupil si jednoho plyšáčka.
to bude mít Jaruš radost. Cestou byl tak zamyšlený, že si nevšiml paní s kočárkem a vrazil do něj. Bylo to o milimetry. Balíčkem málem zranil miminko v kočárku. Paní ho ostrými slovy odbyla, že jí manžel házenkář si to s ním vyřídí a ať jí jde z očí. Doma Arnošt započal s otevíráním balíčku. Byl napjatý. Pomalu rozdělával papír a těšil se na překvapení. Jakmile ho otevřel a nahlédl dovnitř, krabici rychle zaklapl. V očích měl zděšený výraz a kroutil hlavou. Přiznala se také Vlasta a chtěla se do balíku podívat, ale Arnošt ho nechtěl dát. Nakonec jí tajemství pošeptal a Vlasta měla co dělat, aby nevyjekla hrůzou. Arnošt si jde i hned zabalit kufr. Nahází tam pár nejdůležitějších věcí a chce odejít. Vlasta se mu v tom snaží zabránit a vzít mu kufr, ale Arnošt ho nedá z ruky. Vlasta Arnošta prosí na kolenou, aby nikam nechodil, ale on se otočí a odchází. Ve dveřích se ještě naposledy otočí a mávne na pozdrav. Vlasta se loučí mávajícím kapesníčkem a pláče. Jaruš je nechápavě kouká, co ta matka dělá. Arnošt dorazil i s kufrem na nádraží. Kam asi pojede? Pořád se rozhlíží, zda ho někdo nepozoruje a následně i s kufrem nastupuje do stojícího vlaku. Vlak se dal i s Arnoštem do pohybu a odjíždí do dály. Stovky kilometrů dále a několik hodin později Arnošt pochoduje přírodou a pořád se rozhlíží. Samozřejmě i s kufrem. Na jednom místě se z ničeho nic zastaví. Z kufru vyndá podivuhodný balíček. Balíček opatrně položí na zem, vytáhne telefon a někomu volá. Ale kam? Do telefonu povídá, vypráví, chvíli se usmívá, chvíli se mračí, rozhazuje rukama, je prostě velmi emotivní. Náhled hovoří a od balíčku odchází volným krokem pryč. Ještě se naposledy otočí, aby zkontroloval balíček, ale v tom vyvalí oči a dává se do strašlivého úprku. Co se vlastně stalo? Co bylo uvnitř balíčku? A kdo je to vůbec Arnošt?